to mám rozhodlený a prodích do vagónu. Tak si pak byl to máš veselý a pak zase nějaký vagóny. 5 vagónů veselých. Pak to můžeš na nádraží, byl smutný, přišel na ně, trostík se dostal v stanici, pak tam byl vedle Golodin, to tam byl taky. A to můj byl smutný a smutný. Byla vagóny a vagóny. Edward byl taky smutný.